taky jste doma? Kde jinde? Já jsem Naty a vítám vás u svého dalšího videa, který se bude jmenovat Bláznivý pečení s Náťou. Neznamená, že když jste doma, takže se nemůžete oblíknout do nějakého stylového outfitu. Ochranné pomůcky samozřejmě mám a kdo mě zná, tak ví, že jsou potřeba. Mohlo by mi něco stříknout do oka? Dneska si upečeme banánové bábovičky. Budeme potřebovat 120 g másla, 80 g cukru, 1 vejce, 2 banány, 200 g hladké mouky, špehičku soli, čajovou lžičku prášku do pečiva, 50 až 100 g hořké čokolády. Já teda radši víc než mý. No tak jdeme na to! Těsto je hotový, vyšlehaný, trouba zaplá, oči v pořádku a teď tam jdeme dát čokoládu. Buď nastrouhanou, anebo pecičkou, jako mám já. Jo, a nezapomeňte ochutnat, protože co kdyby byla jedovatá, je v pořádku. A teď jdeme vymazat formičky olejem, aby se nám to dobře vyklápilo. Jsem si předehřála na 180 stupňů a teď jdeme naplnit formičky těstem. Předehřát to máme na 180 a snížíme to na 160. A milé bábovičky se budou péct zhruba 30 až 40 minut. A teď se můžeme jenom těšit. Neskutečná banánová vůně po celém bytě, tak jdeme zkontrolovat. No, pěkně nám vyběhly. A mezi tím, co se to peklo, jsem si připravila vločky z cukru, čokoládu a citronovou polevu. Na tu potřebujete lžíci citronový šťávy, 10 dka moučkovýho cukru a lžíci horký vody. 3, 2, 1, teď! Hustý, všechny se povedly. Teda. No a plochu po zdobení musíte buď to umýt, no a nebo olízat. No a konečný výsledek je tady. Teď už stačí uvařit čaj nebo kakao a jít ochutnat. No a jestli máte hodný sousedy jako my, tak se můžete rozdělit. I když jste doma, tak si můžete užívat takovýhle bezvadný. No a určitě spolu ještě něco upečeme, ale teď už to nevydržím. Luxus! Já tak ahoj, protože já musím jíst.